Úspěch není definitivní, selhání není fatální, je to odvaha pokračovat, co se počítá. A vítejte všichni zpátky u kroniky citátů Winstona Churchilla. Mimochodem, trošku se omlouvám, že to teďka na kanále poslední den nebo dva bylo takový pomalejší, co se týče právě COD-čka, že jo, vynechal jsem jeden den. A co se týče XCOMu, nebylo mě teďka pár dnů moc dobře, ale už se cítím zase líp. Takže jenom chviličku potrvá, než se vrátíme do těch starých kolejí a než to zase bude takový pravidelnější. Tak jo, bando, hele, já jsem potom při stříhání ty minulý epizody trošku koukal, jo, na to, jak jsem jako hrál. A musím říct, že jsem za sebe nebyl úplně nadšenej a pokusím se vám slíbit, že tentokrát budu trošku jako pozornější, protože když jsem koukal na to, jak jako šíleně jsem tam přehlížel ty úkoly a tak, jo, tak zpětně jsem se docela styděl. A to jsem ještě nečetl ty komenty, takže doufám, že jste tam na mě nekřičeli, nebo budu smutný. I když bych si to totálně zasloužil. Elderská přehrada Německo, tady bude vojín Elder. A? Koukám, že začínáme využívat tady německý arzenál, dobře. Já jako, takhle, tady ty opakovací nebo ty natahovací pušky asi nejsou ta nejvhodnější zbraň pro mě, že jo, protože já s nima nejsem úplně nejpřesnější, ale rozhodně ta jejich elegantnost se jim nedá odepřít. A koukám, že jsme na nějaký olešnický přehradě, dobře. Znič AA zbraně na vrcholku přehrady, umístí výbušniny na generátory, znič AA zbraně na spodku přehrady a sejdi se s kapitánem Priceem na jižním horním konci přehrady a unikni. Jako, hele, dobře, podívejte. Já chápu, že jsem jako ten seržant, jo? Že jako tady už nejsem žádný vojín. Martin se jmenoval, že jo, ten Američan. Ale přece jenom jako nepřijde vám tady to na jednoho člověka trošku jako velký břímě, jako? A mimochodem, nemají náhodou snajpři, ježiši, s dovolením, chlape! Já tady něco vyprávím! Nemají náhodou vždycky snajpři chodit ve dvojcích, nemá jeden mít v ruce tu pušku a nemá druhý být jako stopař, nebo spotter, ten co objevuje ty nepřátelé dalekohledem. Jo, jako, já tady nechci rozhodně podceňovat naše velitelství, jo, ale to, že to svěřili jednomu vojákovi a ten jeden voják jsem zrovna já, jo, mně přijde docela jako takový odvážný. Jo, na tenhle level si matně vzpomínám. Jasně, já si pamatuju, no, že tenhle se mě hodně líbil kvůli tomu, jak je vertikální, že jo, protože začínáme nahoře, na vršku ty olešnický přehrady a potom půjdeme dolů a tam, myslím, bylo taky nějaký to dělo na zničení nebo tak něco, takže je to hezký, že jo, protože většinou v těch levelech člověk jde jenom dopředu a já nevím, někam malinko do schodů, potom někam do sklepa a tak, jo, ale většinou to nebývá až takhle moc vertikální, no, tak to je příjemná změna. Dobře. Jako, přijde mě trošku divný, jo, že nemám teda anglickou pušku s optikou, ale víte co, dejme tomu, důležitý je, že mám pušku s optikou. Jo, mně jde o to, že jo, že minulý měsíc jsme měli toho Lee Enfielda a jenom koukám, že tady jako dřímáme tu karabinu. Jo, teď jsem chtěl říct, že já jsem tam vzadu jeden vynechal. Jedno dělo, jeden kanon, no tak jo, počkejte, hned se vám budu věnovat. Já tady musím vyřešit nějaký, já tady mám nějaký resty, nechte toho vypravit. A trošku... Říkám, nechte toho vypravit, a trošku je škoda, no, že tady není ten britský revolver, ale dejme tomu. Víte co? Pistole jako pistole, já jsem rád, že mám vůbec něco. Dobře, tak kde jste, hele? Kde jste vy odvážlivci, co jste tady po mně kosili? No tak, vy strčte rušky. A? Ty šel pro posily, co, ty špíno? Vidíš? To je osud normálně. Jsi kraut a odkrágluje tě krautská puška. Ale... Jo, dobrý, jsem chtěl říct, doufám, že ty barely nejsou výbušný. Asi nebylo chytrý to testovat, když jsem stál půl metru od nich, ale víte co, rozum, nikdy nebyla moje nejsilnější stránka. Tady to je tak velká zóna, že člověk neví, jako odkaď po něm kosej. A problém je, že ty cihly a ty tvárnice a ta cesta tady všechno je šedý, že jo? Krauti mají ty šedý uniformy, což je tak trošku, že jo, smysl ty kamufláže, aby nepřítel nebyl vidět. Ale nic se nemá přehánět. Ještě, že tady je jedna blbá bedna. Docela by mě jako zajímalo, jo, z čeho ty bedny dělají, že takhle jeden těžký kulomet nerozstřílí na maďaru, ale ví to co, dejme tomu. Jak říkám, jako, ono to německý inženýrství bývá vychvalovaný, jo, myslím, mě se to týká tady i dřevotvorby. Ježiši, dobře, kamaráde, víš co, já myslím, že to uděláme hezky takhle trošičku zbaběle, ale trošičku z dálky. Hej, dokonce zasáhnul ten první.
Já jsem pro jistotu házel 2. Říkám, že jsem pro jistotu házel 2, koukám, že jsem se ani nemusel podceňovat, co? Že trefil přece na mi ten první. Tak jo. Dobře. Můžeme teoreticky... No hele, můžeme mít obě ty pušky a teď si můžeme hrát jako na to, že tu optiku máme nadávací. Sice jako asi to není úplně nejefektivnější, že jo, když se zbavíme toho Stengunu. Ale je to zajímavá myšlenka. Víte, co je zajímavý? Podívejte se dolů doprava, jak tam je ten ukazatel té munice. A do jedné mám 31 a do druhé mám 48. Že když to je stejná puška, tak jsou naprogramovaní tak, že nezdílej munici. Dobře no, jako já si nechám toho Stena, že jo, abyste tam na mě v těch komentářích zase nekřičeli, ale... Musím říct, že jsem chvilku jako váhal, jestli si nenechat ty dvě pušky pro tu stylovost. Hej, to nebylo špatný. Bože, jak já miluju toho Colta. Říkám, jako moje nejoblíbenější zbraň, prostě velká ráže, že jo, stylová pistole, vypadá úplně krásně. První mafii jsem si oblíbil. Já s dovolením si tady takhle dřepnu, jo, a koukám, že jsem si nedřepnul úplně nejhůř, čověče. Je! Oh, kdo by to čekal, že se jdeme tady do krautský přehrady a budou tady krauti, no ale dejme tomu. Paint hold mid! Já tě slyším, neboj se. Ale tak buď to se tady jedná s vysokým napětím, nebo tady se někde potuluje Harry Potter. Dobře no, já pamatuju, jak Stragni vyprávěl, jak jako malej s nějakou bandou kamarádů, s nějakou žou bandou těch Seagrů, právě se připletli takhle do přehrady, co měli tam někde na Moravě. A ti blbci začali házet kamení do těch drahých strojů, do těch drahých generátorů. A v podstatě ty generátory potom se zasekly, že jo, protože tam byly nějaký ty kladky a tak a ty kameny zabránily v podstatě tomu chodu. No a v podstatě vznikla škoda, která jako vyčíslila se do hodnoty několika sta tisíc, no. A Strike to vlastně doteď splácí, že jo. A kvůli tomu tenkrát vytuneloval tu společnost, vytuneloval to kasíno, ve kterém pracoval a skončil ve vězení, že jo. A v podstatě tam došlo k tomu, že tam tam si vytvořil kudlu ze střepu a pobodal toho spoluvězně. A samozřejmě, že vyhrál Strike, že jo, protože jediný boj, co Strike kdy prohrál, byl boj s gramotností. Ježiši! Ale jako musím říct, že na to, že jako tady jsme v nějakém roce 40, já nevím, čtvrtým, tak vypadalo to tady docela jako moderně, jo. Takhle, já nevím, co bych asi čekal, že od přehrady, ale i tak, není to tady úplně jako zázení. Ale já tě tam vidím a mám pro tebe pěkný dáreček. Kamaráde, upřímně, hele, pokud vidíš, že k tobě letí granát a ani se mu nepokusíš vyhnout z cesty, tak si to totálně zasloužíš. Já jsem si říkal, hele, dlouhý koridor, ani jeden Němec, to mě neříkejte. Tak pojď, Hanzi. Jo, já jsem ti čekal za rohem, ty jsi mě nějak utek, chlape. Mimochodem, jako já chápu, jo, že když je nějaká strana ve válce, tak musí dát vědět, jo. Musí dát vědět, jaký území je její, co jí patří, co jí nepatří. Ale by mě zajímalo, jo, jako kolik... Ty prvíte! Kolik tak ta německá strana, a platí to i o Američanech, jo, platí to o každý váleční straně, ale kolik museli utracet za tady ty vlajky, jo. Protože když ono to je doslova úplně všude... Jako takhle, mě jde o to, jo, to by tady nestačila jedna, to musí být dvě. Takový, jako, že možná trošku jako moc se tady chvástá jejich mocí a bohatstvím. Ale já už jenom čekám, až mě tady ten Stengun, jak jsem říkal, který je svářený někde ve sklepení nějakým Francouzem, nějakým Pierrem Whiteem. Kuchař Marco Pierre White, jo, který je prostě někde svářený přes koleno, jak se tak říká. Tak už se nemůžu dočkat, až mě to bouchne v ruce. Ale dobře, dobře. Ale buďme takhle. Tomíku nerejpej, buď vděčný vůbec za to, že nějaký QR máš, jo. Už takhle tě na tuhle misi poslali totálně samotného. No, jako musím říct, jo, že jak ten Stengun tam má takovou tu malou špičku na té hlavní, tak tím by to muselo bolet. Jako není úplně ostrá, jo, ale když se do toho tady seržant Evans opře. A hele, už jsme za soutou, už jsme za soutou chvástání, čověče. Ty prevíte. Trošku skromnosti by vám neuškodilo. A mě by neuškodilo trošku pozornosti, kterou jsem sliboval na začátku epizody, no ale tak sliby chybí, že jo, známe to určitě. Aha, tak toliko ke Coltu. Jsem malinko pozapomněl, že munice není. Ale s dovolením, víte co? Dejte mě ten ksindl bez té optiky, protože tady jsme v interiéru. Hráli jste někdy takovou tu ruskou hru Cryostasis? Takovou tu survival hororovku, co se odehrávala na tomhle doborci? Protože mě vždycky přišlo strašně vtipný.
jak člověk celou hru hrál právě na té lodi a jedna ze zbraní byla puška s optikou, tak jako je to přišlo platný jako mrtvýmu zimník, že jo? Ty ale, hej! No to dokonce dokáže penetrovat. Jako můj kanon. Turbíne, no co by to asi tak mohlo znamenat normálně? A? blížíme se k Harrymu Potterovi, dobrý vědět. No, hele, ale musím říct, jo, že pomalu si tady ty opakovačky, to nejsou opakovačky, že ne, jak se tomu říká? Prostě tady ty natahovací pušky začínám docela oblibovat. Že jo, já jsem nedávno hrál to CSko s tím Wolfem a Strikem, no, tak pomalu se to ke mně vrací. Už se nepřipadám jako Goldnova dvojka, už si připadám jako Goldnova 2,5, čověče. No, když koukám na tenhle koridor, jo, tak optika by možná nebyla k zahození. Ale ježiši. Ale tak trošku zaimprovizujeme. Viď, kraute. To mě strašně vždycky líbilo, jak člověk do nich střelí a z nich ulítnou ty helmy. Takový trošku morbidní, že jo, ale tak bavíme se tady o válce, to není všechno jenom procházka růžovým sadem. Děkuju. Mimochodem, je strašně pěkný, kolik granátů mě dáváte. Já jsem si, jak jste si určitě všimnuli, totiž docela oblíbil. Takže já si toho vážím, no granáte, no, neříkaj ti plesku doma. Ale pojď sem, vyřídíme si to osobně. Pojď, krautíku. No, granáte. Ty jo, hele mesa, ty jsi nějaký drsňák, ty jsi nějaký finální boss. No, vidíš, že to jde. Vidíš, že to ani nebolelo, no. No, dobře, možná malinko, jo, ale nebolelo to mě, to je to nejdůležitější, no ne? Pojď sem! Ježiši! Sakra, já jsem tady o to, abych bojoval ve válce, ne? Já bych se tady pral jako v nějaký hospodský rvačce. Sadím se, že tady ta veranda, tady ta terasa je to, kam všichni chudějí hulit, místo toho, aby makali. Známe, že jo, tu dnešní pracovní etiku. Já jsem si říkal opět, že jo, jak člověk prostě vkročí do té velké místnosti, tak mě neříkejte, že tady nebude čekat žádný překvápko. No, jako musím ale říct, no, že tady ta epizoda a její průběh zatím docela dra... Co o sobě myslíš? Docela jako drasticky mění můj názor na tyhle pušky. Jo, jako já jsem nikdy proti ním nic neměl, jenom jsem si s nima nikdy nevěřil, o tom to je, že jo. Musíte si věřit, lidi. A? Heleme se. Já si ji na chvilku s dovolením takhle půjčím, jo. A hned ji využiju. No, ta puška normálně tam byla jako... položená osudem. Nemohla přijít lepší chvíli. Kde seš? Ale tak jako, hele, celkově, když se na to tady podíváme, jo. A pomineme to, že probíhá válka, děsivý konflikt, miliony lidí umírají, blablabla, jo. Tak jako, není to tady špatná krajinka, ne? Myslím, že jako opět, kdyby tady... jako nebyly všude ty vyvisený svastiky a nebyly tady ti Němčouři a opět nevraždili bychom se tady, tak by se tady dalo žít, že jo? A mohle by se postavila malá chajda. A do konce života bychom tam pásli ovce. Jo, mimochodem, mnohem lepší by bylo, kdybych každou vteřinu tady nemusel slyšet ten alarm, který jenom tady říká Aruga, Aruga. Protože takhle jako člověk, jak se má soustředit. Sejdi se s kapitánem Brycem na jižním rohu konci přehrady a unikni. Ale upřímně, kdybych jako tady byl v reále, jo. Mohlo by to prosím být sticha? A víte! Hrozný. Jo, ale kdybych tady byl v reále, tak normálně nelezu nikam nahoru. Tak skočím tady do vody a přeplavu tam na druhý břeh a vlezu takhle. Mně přijde trošku takový jako pošetilý, jo, tady tím nepřátelským teritoriem se plahočit zpátky. Víte co? Já to udělám jednoduše, já si prostě tady na klávesnici stlumím zvuk a bude to. Protože mě to normálně trhá uši, to je hrozný. Jako já chápu, jo, tady jejich důležitý strategický bod byl napadený nepřítelem, blablabla, musí ho obránit za každou cenu, že jo, musí tady nasadit životy pro dobro tady ty přehrady, ale tak jako nepřeháníme, že jo. Hej! Dalo se mě to, nebo jsem viděl MP44, to je ono, to je pořádný kalibr. Ne žádný hráč komet, tohle je pořádný kver. Mimochodem, jo, mám tu s optikou, dobře, tak to když tak vyměníme, protože teďka se budeme zase plahočit těma interiérama, že jo? Na druhou stranu, jak neslyším prakticky teďka hru, jak jsem si to slumil, ale slyším jenom můj pitomý hlas, jo, tak to není úplně příjemný. Ale koukám, že jak po mně házel granát, tak se pomalu od starého Tomíka něco učí, no.
Přece jenom my kopírujeme jejich taktiky, že jo? Přece jenom přišli jsme na tuhle misi s nepřátelskou zbraní, tak oni kopírují ty naše. No, oni říkají explozivní pohroma, to je moje přezdívka. A možná tady by zase byla ta optika lepší, no ale jak víte co, dejme tomu. Hele, upřímně, nepotřebuji optiku, když mám dobrý zrak. Ne, ne? Proto nosím brýle. Dobře. Ale hezký pokus, krautíku, děkuju. Děkuju za munici. Tam jste se dívali, gentlemani? Je, já jsem se to asi hodil pod nohy teďka, že jo? Slyším jenom nějaký granáte. Ty pište, že granáte, no, ale i tak to nešlo úplně podle plánu. S dovolením. OK, víte co, nebudeme to komplikovat. Jo, přepneme tohle, jo, ono už to je na plném automatu. Uděláme prostě tenhle manévr. Ale kde seš? Kamaráde! Já nejsem včerejší, já vím, že jsi tam byl někde nahoře. Jo, tamhle! Já jsem si říkal, že jako někdo by byl tady dole u těch turbín napravo. Ach jo. Kdybych se nemusel jedním blbým němčurem zoubývat tam nahoře, tak možná bych tady nezdechnul jako totální posral, ale dejme tomu. OK. A opět, jenom slyším to odcinkání toho granátu po té zemi a už se mě vrací normálně tady trauma. Tady říkám, to je nejhorší, že jo, protože v nových CODčkách. Mimochodem, někdo po mně totálně střílel ze zhora, já si toho nevážím, jo. Ale v nových CODčkách to člověku dalo vidět, odkud ten granát letí a tady člověk prostě fakticky musí používat svoje instinkty. A je to takový trošku něco děsivější, no, to rozhodně. Dobře. Tak jo, ale na chvilku si tady takhle dřepneme, jo. Přebijeme si zbraně. A jdem vstříc dalšímu konfliktu. Heres munition! Ken Stamgue, 27,5 kg, no? A s tím bych se teda tahat nechtěl, člověče. Kolik váží moje ego? Tak jo, jedem. A nechte mě hádat. Hnedka co přijedeme, tak tam bude uvítací četa, že jo? Jo? A? Já jsem si říkal. Uvítací četa s překvapením dokonce. Já jsem je čekal, že budu stát hnedka tady. Ono ne, děkuji pěkně, pánové. O, co pak, zlomil jsem ti srdíčko. To si nic nedělej, není to poprvé. Tak jo, děkuju. No, hele, pomalu teďka tady měníme na ten německý arsenál. Ještě nám chybí Luger do sbírky a bude to. Bude jako ten jeden chlapík v tom bratrstvu neohrožený, co tam toužil po tom Lugeru a nasazoval tam kvůli němu svůj život, že jenom aby měl do kolekce pro nějakého toho kamaráda, nebo jak ono to bylo. Jak tam, to jako, když jsem viděl tu scénu, tak jsem jako říkal, že jo, že by si zasloužil, no, kdyby ho trefli aspoň někam do kotníku, protože on tam vybíhá skrytu, jenom aby tam popadnul německý Luger, že jo, a pak se ukázalo, že to Luger stejně nebyl, že ten chlapík byl slepej a v podstatě si nevšiml, že to byla jenom nějaká trubka, nebo co. Tož jako upřímně opět, já nejsem ten nejbystřejší člověk na světě, jo, ale splí si tady německou pistoli s kusem trubky, to je docela solidní výkon, no. Tak pojďte. Já vím jako o co se tady jedná, jo? Ausgang. Nějaký gangstři. Já nejsem včerejší, já vím, že nějaká uvítací četa bude tady. Kdybyste museli sníst jednu německou vlajku, jak byste to udělali? Gefahrspangung. Já jsem říkal, Strike nechtěl odpovědět, ale já jsem říkal prostě vzít tu vlajku a rozmlít jí do dortu, že jo? A zapít do dortu. Protože ono to z toho, já nevím, já nejsem žádný jako vědec, ale tak jako asi nějaký bacily by to z toho možná potom vypálilo, ta teplota. A ta konzistence, že jo, ty vlajky by potom byla mnohem jako stravitelnější. Pricey, kde jste, chlape? Já už chci mizet odsaď. A? To jsi mě tady přistál docela dobře, chlape. Zdravíčko, Watersy. Kam jedem? A dám asi pryč odsaď, co? Otrce, neměl byste po ruce nějaký kulomet? Ježiši chlape, opatrně s tím Panzerfaustem. Já s ním mám nějaký nepěkný zkušenosti z minula. To jako, normálně, abyste dokázal tady tím něco trefit, tak musíte být pořádný ostrostřelec. No tak jo. Jo, jako myslím, že v životě by člověk jeden voják takhle takovouhle misi nepodniknul. Možná v utajení, ale ne takhle, když se tam rozpoutalo peklo, ale dejme tomu, je to videohra. Pokud neskoncujeme s válkou, válka skoncuje s námi. J.K. Rowlingová. Dobře. Čověče,
Mně chybí ten deník, jo. Jako tady ty briefingy jsou strašně pěkný, jo. Je to takový zajímavý, ale mě radši jako bavilo číst takový ty životní příběhy toho Wayna Martina. A? No, sice. Děkuju, Waltersi. Sice jste měl ten nejošklivější kulomet na světě, ale víte co? Aspoň je to kulomet. Jo, já ani nechápu, proč se tomu říká lehký kulomet, když to má jenom 30 nábojů v zásobníku. Samozřejmě, že jo, teď už je jasný, že se to klasifikuje podle ráže a tak, ale když jsem byl menší, tak jsem si vždycky myslel, že kulomet se klasifikuje hlavně podle toho, kolik má munice v zásobníku. Ježiš, jaký kýblvágen? Tady to je podle vás kýblvágen, to je nějaká AVE, člověče. Ale Waltersi, to je jako pěkný, že jste mě dal kulomet, jo, ale vy tady sám střílíte vaším koltíkem. A opět, já tady nejsem člověk, co by proti koltu něco namítal, já jsem tady milovník pistolí, jo, ale... Přece jenom nevím, jestli to je zbraň, kterou si tahle situace tady žádá. Ale, hej, děkuju, Waltersi, děkuju za karabiněr. Jo, vy to jdete odpálit, že jo, na to si pamatuju taky, vy se mě vracejí ty vzpomínky. Hele, tady to mě připomíná, takový ten výlet do té přírody, jak jsme s Paulím a Samem měli prodávat tu whisky. Jo, koukám, že Němčuři mají docela koule, člověče, z oceli, to je docela odvážný. A opět, jejich vlastní karabinou. Ohněm proti ohni. Oni jsou oheň a já mám oheň v srdíčku. Waltersi, pojďte chlape, to jste vy? Ne, to je Kraut, dobře. Ježiši, ale opět, jak ta optika, jak tam je jenom takový tu malý kolečko prostřed obrazovky, tak to je takový klaustrofobický, no. Samozřejmě dává to smysl, že určitě člověk neuvidí toho tolik, jako když se kouká takhle normálně vlastníma očima, ale i tak, no, většinou ve hrách. Ta optika bývá. Děkuju, Waltersi. Bývá roztažená třeba přes celou obrazovku a tady jako si docela omezili to množství toho prostoru. Ano, pevně se držím. Jo, mimochodem, Pricey, musím pochválit vaše řidičské schopnosti, protože dokážete aspoň řídit líp, než to nemehlo Eldra. To jste měl normálně vidět. Jo, děkuju, Waltersi. Nebo klidně ho použijte vy, no, když mě ho nechcete dát, to já jako vám nebudu mít za zlý. A jo, děkuju. Jo, protože Pricey normálně, kdybyste viděl Eldra, tak to s váma švihne. Ale tak, Elder je takový ten Yuma, který ho má každý rád, že jo? Tak, skvělý. No, teďka s těmahle dvousednýma motorkama si připadám jako v tom Indiana Jonesovi. Skvělý. Ty, a nedaj pokoj. Máme kolta. Jo, jak jsem tady právě. Karl Waters, tak to asi není ta nejideálnější zbraň na tuhle příležitost, ale já si v ní docela libuju, tak proč ji neužít. Když nám zase poskytli nějakou munici. Tohle bude asi ten kýblvágen, že jo? Protože já na kýbla pamatuju. Dovolení mě jim čure, co to zkoušíš, co to tady nacvičuješ? Já na kýbla pamatuju z prvního Battlefieldu. A děkuju. Jako chlapi, Pricey a Waltersi, kde jste normálně tímhle Panzerfaustům přišli? To je hrozný. kam pak jdete, pánové? Nějak vám ujel vlak, ne? Možná kdybych měl kulomet v uvozovkách, co nemá 20 nebo 30 blbých nábojů z zásobníku, ano, Waltersi. Tak by nedocházelo k takovýmhle situacím. Ale Waltersi, jo, vy jste taky seržant, no jo, tak to jako není se čemu divit, že jste takhle schopnej, že jo. Jo, když člověk nebojuje, děkuju, když člověk nebojuje jenom po boku těch vojínů, tak se to dá. Oh, to mohlo být takový filmový, že jo, jak za jízdy sejmeme jejich avy. Co jako čekáte, že něco trefíte přes půlku lesa? To jsou plní blbci. Pricey, mimochodem opět, jako hezky se držíte na té silnici, pokračujte. To mě líbí, že jo, jak jednak Price právě jede po silnici, ale drží takovou hezkou přiměřenou rychlost, kde člověk dokáže jakž tak mířit, jenom se prosím vyhněte tomu vraku, děkuju vám, Pricey. Ano, ježiš, Waltersi. Nemusíte mě pořád podávat ty Panzerfausty. To já, když ho budu potřebovat, tak to já si klidně pro něj šáhnu, jo. To klidně, jestli můžete, tak palte taky. Palte taky, po nepříteli. No paráda. Hej, děkuju. Yeah. Další kýbl. Waltersi, ale tak trošku měřte, nestřílejte bez hlavě. Mám pocit, nebo takhle, zdá se mě to, nebo jsem tomu... To je zase vzeď textu. Nebo jsem tomu Němčurovi nic neudělal, ačkoliv jsem ho 20krát trefil tím koltem. Tady mě hra se snaží trošku ošulit. No, to je ono, OK. Přece jenom ten brand bude tady vhodnější, dobře, už jsem se naučil svoji lekci. Vezmu si to jako poučení a budu se držet toho Brena. Waltersi, ten vám nic neudělá, to nevidíte, že to je...
A jinak to s ním za jízdy seklo. To nevidíte, že to byl jenom řidič? Chlape, šetřete si munici na ty důležitý cíle. Hned co jsem řekl, že nebudu používat Colta, tak samozřejmě, že o 2 vteřiny později přepnu na zatracenýho Colta. To mě nechtělo nabíjet, no, ono to trvá strašně dlouho. No, aspoň chvilka klidu. Aha, tak toliko k našemu klidu, no, to dlouho nevydrželo. Jaký to překvápko. Jo, Walter se, jak to, že vy do toho Colta máte tolik munice? Mě dají vždycky 2-3 zásobníky, jsem z toho normálně smutný, já vám dají takový kvanta. Ježiši, Pricey, šílenče, kudy to jedete? Koukám, že jsem ty vaše řidičské schopnosti trošku přecenil. Koukám, že jsem vás začal chválit trošku brzo. Ježiši, no jako žijeme, ale... ale docela jste mě vyděsil. Je lepší zemřít na nohou, než žít na kolenou. No dobře, no, Emilio zapatá, tak jo. Ježiši. Jako obvykle, tady ty mise, kde člověk jenom jede v nějakým autě a střílí z něj, nemám rád, ale tady tu si docela užívám. Tady to je taková jako zajímavá. OK. Dobře. No tak doufám, že si tentokrát nedají na čas, jako když jsme na ně minule u toho mostu čekali nějakých 7 minut. Protože tentokrát je situace trošku naléhavější, když jo, když vezmeme v potaz, že jsme v zatracený základně našeho nepřítele. Kruci písek. No, ale jako musím říct, že tomu Brennu jsem taky trošku křivdil, protože ačkoliv je hnusné jako práce. Jo, tak jako když člověk s ním trefí, tak to rozhodně ty Němčury trošku štípne. To je podobně jako ta MP44, no, prostě pořádně to kope. A nejenom mě, ale je. Ale říkám, jako takovýhle ošklivý zbraně by normálně měly být zakázaný ženevskou konvencí. Tak jo. Haló, s dovolením. Tak nahoře, jo. Je. Oni využívají výškovou pozici vůči nám. To znamená, že mají o 10% větší šanci na zásah. Jsem chtěl MP40, no ale tak když ne, tak ne. Ježiš, kurde, vás tam je. Papi, nepřeháníte, dejte nám tak nějakou šanci. Buďte milostiví. Jo, dobrý, to je Walters. Já hnedka, jak jsem právě slyšel ten kulomet německý, tak jsem se zděsil, že to jde proti nám, ale naštěstí ne. Ježiši, otáčej se rychleji, ty ksindle pomalej. Dej nám to uletí. Ach jo, Evansi, to jsme tomu teda dali. No, teďka zase půl hodiny, než se to otočí na druhou stranu. Ježiši. Ježiši. Fakticky, kdybychom vytáhli toho karabiněra a snažili se trefit přímo pilota skrz to pilotní okýnko, tak myslím, že bychom měli větší šanci. Chlapi, ale jestli chcete, abych byl za tím kulometem, tak mě musíte trošku krejt. No, děkuju, Pricey. Aspoň někdo tady má na hlavě, nebo na ramenou dobrou hlavu. Tak mohl bych se prosím trefit? Ty okřídlený ptáku, mohl by si spadnout, prosím. Ježiši, Watersy, mlčte chlape, hlejte si svýho. Já tady dělám, co můžu. Tady na mě šijou ze všech světových stran. Vy mě pořádně nekryjete a ještě tady do mě rejete. Chlape, co si o sobě myslíte? A opět, ježiši, co člověk sám neudělá, to nemá prostě, to je hrozný. A to jsem čekal, že tady fakticky budu v lepší společnosti než u těch chamíků. A ne, ono to je všude úplně stejný. Všude to je samý nemehlo. Evansi, teda Waltersi, jestli nezavřete držku, tak vás tady necháme s kapitánem. No tak, tref se, co taky. Německý inženýrství, ale aby vytvořili solidní kanóny, to prostě ne a ne. Tak, ještě jedna napravo, opět Waltersi, ale kdybyste mě kryl tam nalevo, tak by to vůbec nebylo špatný. Nestřílej na letadlo, co je na zemi, to je tvá cesta pryč. Hele, hro, s dovolením, nevážím si toho, že mě říkáš, co mám dělat, ale dejme tomu. Tentokrát to budu tolerovat, protože to zní jako dobrá rada. Tak jo, hele, Pricey, kdybychom tady omlem nechali Walterse, jo, tak myslím, že se nic nestane. Ježiši. Kruci písek, čověče. Jako musím říct, že jsem trošku překvapený, že ještě všichni žijeme. A jsem trošku smutný, že Walters ještě žije, no, ale dejme tomu. Kruci písek. To bylo dneska akce, co? Dokonce jsme se podívali někam do těch Alp, nebo kde jsme to byli. Pěkná, pěkná mise. Nic v životě není radostnější, než být střelen bez následku. Jo, no, Vince, ne.
To je ono. Dámy a pánové, hele, doufám, že jste se bavili. Já se budu těšit zase příště. Do té doby se mějte všichni pěkně. Čau, čau.